Od 4. Tu neznám, to je jedno. Já to nestejdu. Musíš. To na to? Jo. Já si u toho zapálím. Tak ne asi. A to oni to tady prochází normálně na... Kurva. A to... Jo. A já mám asi něco sledit, nebo je prdel. Ty vole, ty jsi mi odcvakla krýt. No? Kurva, na mě to kape. Že to na mě kape. Nedívej se dolů. To jsem taky dělala. No, ale když to doma já, to se sama volila. Co tam děláš? Já vím, já tam vidím, já tam mám taky svoje věci. Musíš se taky na koncu postavit, jak já. To úplně cítit, jak se zvedáš. Že jde úplně cítit, jak se zvedáš. Až to přeží, tak si taky můžeš zapálit za odměnu. Někdo s kočárkem. Pojď. Hej, to si děláš prdel. No, tak vyzkouším to prostě, no. Přemýšlím trošku řešit líná hyba, no. No, je to pravda, no. Že z toho bolí ruce, ale. Tak já jdu, ahoj. A tvoje cigára si nechám, jo? Ne. Ty to nenatáčíš? Natáčím. Dobrý. Ne! Tak jsem přeskočila do té díry. Se tak nezvědej moc. A polni se, protože už mám jednu čárku jenom. Půjď tam, jsou noviny. Hm? Já chci po 4. Ne, díra ne. Právě proto, abych si spíš šla po 4 až za dírama. A já tam možná polezu znova. Co jdem si na to obě? Tak naproti sobě? Lezeš to 5 minut a mají zpátky.